Dobrý den. Dobrý den, já jdu za panem Čápem skrz akvárko. Ale tohle všechno bude deset, že ne? Jenom ten baťoch. Ne, to je pro mě. Ano, to jsem já. Jenom kryt mu nesu. Není zač. Víme. No dobrý den, kdy se to voláte, pane Čáp? Já jsem za tím pánem jsem byl venku. Já vám to tady už celý proto. Tak to je super teda, ty bude takových rostlinek. To je ten, tady tohle toč, to už je vyházený. Jo. To jsem vám tam prostříhal. To bylo tady v tom, jo? To bylo v tom. Aha. A světlo za chvilku bude nový. No to už máte nový. Fakt jo? A to vám tam dám. Ty brďa. Teďka předělávám Teďka předělávám rostlinky. Tak to je super. No, teda rybičky. Rybičky, jo? Takže za chvilku to budete mít? Jo, víš, jsi tam byl vlastně už ty, že jo? Jasný. Ty ty černý koukám, že už tam jsou. Zas, ten byl takový pěkný. A ten mi cípnul právě. A to nevadí. Bude příště. Ale samičku tam ještě zůstala. A to je taková světlejší, jo? Ty jedny jsou takový tmavší, tmavě červený. Tak co, zapnem to? Jo, můžem. Tak jdem na to. Mrknem na to, jak to svítí. To bude paráda. Co si tam Bude stalo? paráda. Snad je to čistý. Velká akce s málo lidí. Je, všechno je čistý. Takže to nemůžu každý pondělí čistit, teda za 14 dní. Přesně. Chtěl jsi si přece Protože otevřít. oni ty jsou tamhle ty rybičky, co jezdí po tom dryně, tak já když to vidím, že jsou to kalí, prostě to vždycky otevřím. Myslíte, že to vloupá za námi? Tak to tady máme. Aha. Požádal jsem pana Brechna o seznam jeho klientů. Třeba se tam nejde. Takže znovu alip. Tak druhý pokus.
Tak. Nebojte všechno. Teďka. Nový světlo, pane Čáp, koukejte. No to je paráda, teda. To je super. To je paráda. A se starým světlem to zkoušíme. Taky pěkný, taky pěkný. To svítí jako dohromady, jo, ty koty. Teďka svítí obě dvě dohromady. No. Takhle jenom starý, takhle s tím novým. Tak to je super. Já půjdu tam. Já tam dojdu. No to je paráda. Jo? No jo. Pan Čáp taky má večeř. Pane Čáp, byl takový Jo. šťastný. Taky máte večeř. A tam chci. Tak dobrý, ne? No to je perfektní právě. Moc hezký je to. Moc hezký. A to nejlepší, pane Čáp. Já vám tam teďka nastavím, aby se vám to rozžínalo s východem a západem sluníčka. Jo. Takže už to nebudete chodit zapínat, Aha. bude se vám to zapínat Fakt, samostatně. Tak Už se o to nebudete muset starat, už jenom krmit. To je jedna věc. A čistit. druhá věc, občas nějakou tu držbu. Aha. Tak jo? Dobře, tak to bude paráda. Aha, to je další. No to je nádherný to akvárko. Teď je to krásně vidět. To je paráda. Pěkný barvy, že? No jo. Fakt moc hezký. Tam tu kouli jsem měl taky jako tamhle ta jedna a já jsem ji měl spůl. Jo. To nevadí snad, že jo? Nevadí. Nevadí, že jo? To už to není řasokoule, je to řaso půlkoule. Barvy super. No. Perfekt. Teď to poroste. Eňo, No tak to je super teda. Eňo, pane Čáp. To je paráda. Jo? No jo. To je nádhera teďko. Teďko to je krásně vidět. To je super. Taková bolavá noha. No. Je to pěkný. To jo, no. Dnes pak ten kořen tam je ten. Trošinku jsem do něho, Jo. Tak to jo. trošinku jsem do něho drpknul. Jo. Tak v pohodě. A co když tak pak spravíte? Jasně. Nebo V pohodě. jsem se ještě všiml, že on ještě trošinku plove. To. Jo. No, takovej. Já už jednou jsem mu právě žil takhle na stranu, ale adržoval, když jsem mu tam takhle do. A tam je vlastně rostlinu, vystavoval rostlinu. Já jsem vám tam právě že dal rostlinu. No, tak paráda. Proto jsem tam do něho drbl. No. Tak to se chytí a bude to v pohodě. Jo? Ale tady to furt nějaké, já jsem měl ty rostliny, ty mi rostly hrozně v akvárku. Tak uvidíme, jak se chytne teďka s tím novým světlem. No. A jednou jsem mi vyplavila, ale to dělají tam ty sumečkové. Takže jsem mi vyplavila, tak jsem musel zase zasadit. Ale v pohodě, uvidíme teďko, no. Uvidíme Třeba, teďka. no. Tak. Tady jenom ukážu, že jsme ještě nakoupili synkory. A co to je? Tak. Byli schovaný. Byli vždycky schovaní. Perleťáci. To je nádhera. To je nádhera. A tam jsou jenom dva ty čechavci? Asi jo, já nevím, kolik jste jich měl. 2, ne? 2 modrý a 2 tady ty? Ne, jeden bych si právě. Jeden vám umřel, tak... Samička. Já jsem měl jednoho samce a asi 3 samice. Tak, a já vám řeknu. Tak, a tady tohleto máte ty šedy, tak to je taky pár. A poznáte to podle toho, jestli si to dobře pamatuju, že ta horní ploutev u samců je do špičky. Jo, tady u těch, jo? U obou dvou je do Jo. špičky Jo. a u samic
je oblouček. Jo, tady vidíte. Tady to má oblouček, Aha. takže to je samica. Jo. Tady je to samec, samica. Jo, tak Jo, kulatá horní. Jo. On je furt hodí tu samici. Já jsem myslel, že to... Se honí. No, já jsem myslel, že to je samec právě. Takže máte samička, to jste dobře. Takže, Tak by to dali správně. takže jo. No to je krásný teďko. No kurňa ty barvy, já vám to závidím. To je paráda. A já vám to závidím normálně. Krása. To je Krása. Čisťanky. Moc se mi to líbí. To takhle budete celé den. Jo, to si pak sednu k tomu. Ne asi. To si celý prohlídnu. No to budete tady. Budu čučet. Jo, tam ten vek se mi to líbí, to je paráda. Se ani neodlepím od toho kvárka. To se neodlepíte. To ne teda. Tak jo? Jo. Tak si to užívejte. Jo. Takže myslíte už ty nemám kupovat, jo? Nekupovat už nic. Nechat to být. Už to nechat. Ryb akorát. Jo? Dobře. A ještě mrkne na krevetky. Jo. Mějte, tady s ancikem. Aha. On pak jak bude větší, tak ho pak přihodíme, když tak do toho. To jo. Do většího. Jo? Aha. Ti se tam budou lebedit To jo, teda. v tím mechu. A pak si s tím taky pohrajou tady s tím letím. Aha. Jo? A hlavně žádný ryby semka. Ne. Jo? Aha. Tam pak dodám já ty malinký. Jo. Tyhle ty rostliny právě ty by všechny vyplavily z toho velkého, tak jsem to sadil sem. Super. Jo? Já jsem vám tam ještě přihodil tady k ten Aha. stolístek. Jo, jo. No, takový obdobnej. Aha, pěkný. A si můžete kochat. To jo. Tam jsou další frajeři. Jo, můžete počítat krevetky, To jo. když se budete nudit. To už zmizly. A tam je tady další, No. dívejte, takový. A tak si to užijete. Tak váš úsměv. To jo, teda jsem moc rád.